Je to tady další díl prvního krajanského podcastu, dnes se mnou, Maxem. A předem upozorňuji, dnešní díl bude možná temný, možná až strašidelný. Budeme se totiž bavit o krampusácích a tradici Krampus. Přiznám se, já expert nejsem, a proto jsme si dva experty pozvali. Tím vás tady vítám. Ahoj. Máme tady Josefa Steinera a Petra Vališe. Z toho, Josefe, ty děláš krampusáka, Petr taky, ale Petr do toho ještě řeže masky. A proto na úvod bych se zeptal, jestli jsem to vlastně řekl správně, co to je Krampus a jak jste se k tomu vy dostali? Tak, ke Krampus. My jsme se k tomu dostali tak, že jsme tu tradici viděli někde v Rakousku a samozřejmě se nám to zalíbilo. Hlavně ty masky, teda úžasné masky, úžasné kostýmy a tím jsme tak nějak začali, no. Nevím, jak vy jste to... U nás to bylo v podstatě to samé a tam se přidalo ještě to, že první si to oblíbili děti. Mm-hmm. Děti? To bych si řekl, že ty se budou bát, naopak. Tak zamilovali si to? U nás vlastně chodí celá rodina, počínaje naším nejmenším, který byl poprvé v průvodu za maskou, kde bylo 400 čertů, když mu bylo necelý 2 roky. A ty krampusáci jsou hodně podobní tím českým čertům, nebo vlastně, co je naopak odlišuje od těch českých čertů? Ať už tou tradicí, anebo pro vás, když děláte ty masky třeba i vizuálně. Ve své podstatě základ je podobný. Lidi tady v Čechách nás odsuzujou, že tady mají lidi zažitý klasický ladovský čertík. Tam podle tradic Krampus doprovází družinu svatého Mikuláše a má v ruce metlu, kterou ve své podstatě z těch lidí má vyhánět to zlo. Proto tou metlou lidi dostávají. A lidi to mají spojený v Rakousku, jsou obrovský průvody těch čertů, tam je to zažitá několika setletá tradice a z některého pohledu tam ty čerti jsou agresivnější. Jinak základ je podle mě úplně stejný. To je hrozně zajímavý, protože já jsem doteďka žil v domění, že právě hlavním cílem těch krampusáků je strašit ty děti, ale teda hlavně vyhánět zlo z lidí. Proto má Krampus metlu z březového proutí a tou by z těch lidí měl vyhánět to zlo. Proto od ní dostávají. A zvony, obrovský zvony, který vlastně taky řinčely a tím už upozorňovali, jdou ty krampusáci a to zlo jakoby mělo vyprchat nebo uprchnout. Jinak asi možná jsme mohli říct ještě trošku o tom původu, takže jsou to alpské země, je to Itálie, Švýcarsko, Rakousko, Německo, ty části právě ty alpský hlavně, už někdy ve středověku to začalo, lidi tam dělali takový průvody, různý masky a až vlastně s příchodem toho křesťanství se k tomu přidal ten svatý Mikuláš a ty Krampus ho začali doprovázet. Takže a tam se právě už to rozdělilo na to dobro a to zlo, že ten dobrý Mikuláš má ty zlý čerty sebou. A ještě vlastně je to rozdělený na Krampus a Perchten a ty asi to umíš líp. Krampus by měl být vzhledem podobný člověku, dvourohej čert, potom ty ostatní různý znetvořený vícerohý čerti, skřeti a další postavy v těch průvodech, to spadá do takových v úvozovkách kategorie Percht a samostatná hexe, to jsou čarodejnice. A vy ve vašem spolku děláte obojí? Máme právě, ono už v dnešní době se to tak nějak spojilo, ty postavy se prolínají v těch laufech, v těch průvodech, jsou ty postavy všechny dohromady, takže a my to máme ve skupině taky, máme jak ty zvířecí, máme klasický čerty, velký, malý, taky i děti, dospělí, ženský, chlapy, všechno dohromady. No a když tam máte i děti, jak to funguje, když takhle malý čertík, děsí to ty děti taky pořád, nebo vlastně, že to ty děti tak natchne? Ono tak nějak všeobecně, my to neděláme úplně nějak, aby to děsilo a ani dneska už to ani neděsí tolik. Jakoby. Samozřejmě ty začátky byly takový hezčí, v
tom, že to nebylo ještě tak proflákný, nebylo to takový známý, nebyl ještě ten internet tím plnej. To má další otázka, jestli ty děti se bojí méně, než se... Určitě no. A vlastně na těch Kolikrát akcích, se bojí víc dospělí než děti. no, na těch akcích ty děti jsou v první řadě, že jo. Prostě u těch zábran a chtějí si plácnout a chtějí tu fotku a prostě je to už takový to, no. Dřív, když jsme se někde ukázali, tak to bylo prostě takový ty šoky. Dneska už to všichni znají celkem a už to není to. Takže se snažíme furt to dělat na nějaký ten kontakt a udržet si tu pozornost s něma a jakoby funguje to asi pořád, ale je to trošku jiný, no. Malí děti všeobecně se nebojí, jakoby, protože oni nevědí, čeho by se měli bát. Když je malý dítě, který ho doma nestrašejí, rodiče, tak ono, proč by se mělo něčeho bát, jo? Samozřejmě, když mu doma říkají, on si tě veme, a takže pak to dítě má větší tendenci se bát, ale jinak ne. A pak je ten věk, kdy už to dítě má trošku rozum, ale ještě na ty čerty trošku věří, tak tam je největší problém, že on ví, že občas něco neudělá úplně dobře, a věří na ty čerty, tak ty se trošku jakoby bojí, protože ty to nemají úplně to, ale ty malí s tou neznalostí ne, no. A pamatujete si vlastně každý z vás nějakou, řekněme opravdu jako zvláštní reakci, nebo takovou velkou reakci, ať už to byl strach nebo cokoliv jiného, ale nějakou zvláštní reakci, ať už od dětí nebo dospělých? Zvláštní, no jakoby třeba když jsme začínali, jen tak jsme se procházeli po městě, přišla za náma paní a že má doma dítě, který ji neposlouchá, jestli bychom se na ní nešli podívat. A že má problém, že by ho chtěla, aby jsme mu sebrali dudlík a že on už by ho pak nechtěl. Tak jsme jakoby šli, nějak úplně brutálně jsme ho nestrašili, jenom jsme se ukázali, zeptali jsme se, jestli nám dá ten dudlík, on nám ten dudlík dal, tím to padlo, no a paní si na nás vzala kontakt a za rok zazvonil telefon a paní volala, ale dudlík fungoval úplně super, potřebovala bych teď, aby se ho naučili smrkat. A Takže vychovatele. Tak no, přesně. Mně byl asi nejdivnější zážitek, když mi paní v průvodu udělala křížek na čelo. No, takže jako zážitků spousta a jako nejlepší jsou takový ty fakt, že, nebo ty dovědky, že po té akci se ozývají fakt ty maminky, že to dítě bylo nadšený a to, takže to nás jako vždycky těší a to je to super. A dostali jste se takhle s vaším spolkem nebo obecně, zavedl vás Krampus i někam do zahraničí? Určitě jezdíme a i oni jezdí k nám z toho zahraničí, takže jezdíme do Německa. Nejvíc teda do Německa asi, že jo. Teď se jezdí na Slovensko, se jezdí. Německo, Švýcarsko, Rakousko. A jsou tam ty reakce jiný, jak to tam lidi znají, to ta tradice? Je to jiný, to publikum? Asi trošku Jo, a hlavně je tam i nejstyl těch průvodů, protože oni to tam berou ve své podstatě jenom jako přehlídku, jednak těch řezbářů, kostýmů, a je to tam takový o hodně rychlejší, že tam, aspoň z mýho pohledu, nemá člověk takovej prostor na kontakt s těma divákama, ať je to focení, ať je to cokoliv, tam to musí ocejpat. Takže skutečně spíš jako umělecká nebo módní přehlídka. Aspoň tak to na mě působí. Jo, a u nás je právě víc o tom kontaktu s těma lidma, no, takže, což si myslím, že je hezčí, lepší, ale oni to mají taky zase jich v těch průvodech jde strašně moc, takže tam je to jiný tím počtem a oni tím, jakých je strašně hodně, tak to zase udělá úplně jinou tu atmosféru, že jo. Módní přehlídka, ale přece jako ty kostýmy mají velkou, je to jedna z největších částí asi na tom koníčku, nebo velká část. Mě by zajímalo, protože to je taky pro ten Krampus, aspoň za mě typický, že jsou jako hyperrealistický ty kostýmy nebo ty masky. A proto bych se chtěl zeptat, za prvý, taková maska, jednu tady vidíme, je ze dřeva, tuším, tak přece jen to musí i strašně jako vážit ten kostým. Nebo já si to představuji, že to je hrozně těžký, protože nebo i ty kostýmy, jako kromě těch masek, je to taky z kůží, nebo je to taky Všechno ideál je, aby všechno bylo z pravých přírodních materiálů, nic umělého, protože se pohybujeme okolo ohně a v momentě, kdy ta umělá kůže nebo cokoliv na vás chytí, tak to nemáte šanci ze sebe sundat. Proto všechno musí být přírodní materiály, nehořlavý. Takže když se podíváme třeba na tu masku, co tady máme, je na ní něco umělého? Ne. Takže i ty vlasy jsou? Vlasy to jsou koňský žíně, maska je ze dřeva, vyřezávaná,
z borovice vejmutovky, rohy jsou z pakoně. Kde scháníte ty rohy? Kde se dá. Kde se dá? Převážně z Rakouska všechno. Co vás teda motivuje to dělat dál? No. Proč ty krampusáky tak milujete? Nevím, mě to teda na první pohled jakoby dostalo prostě a já fakt tím žiju, dá se říct celý rok prostě a i s tím spojený právě to, jak jsme mluvili o tom zahraničí, že tam máme kamarády v těch skupinách, v těch švýcarských, v těch německých a i během roku se vidíme, setkáváme což je taky takový bonus k tomu, že si člověk najde napříč zeměmi. Tak no, ty kamarády všude a je to fakt parádní, no. A má to ten půvab prostě, tajemno. Tak napadlo, když se takhle setkáte, krampusáci, jste ještě v kostýmech, můžete si vůbec popovídat, dá se to mluvit, nebo ne? Stačí, když si zvednete masku. A při tom průvodu na ty lidi můžete mluvit, nebo je to spíš jako, že Můžeme, no, jakoby určitě jo, není to úplně, jakoby, ale mluvit můžeme, průchozí to je, jsou tam dýchací otvory, tam je spíš omezení pro nás v tom, jak vidíme, že méně slyšíme, vidíme vlastně jenom rovně před sebe, moc není vidět pod sebe, protože ty průzory jsou že předsazený před těma očima, takže jenom tohle je takový omezení, ale jak si člověk na to zvykne, tak pak už se pohybuje úplně v pohodě. A když jste říkali, že v tom Rakousku jsou to spíš jako módní přehlídky nebo takový umělecký, aspoň to na vás tak působí, tak v těch Čechách, kdy vy už máte kontakt s tím publikem, do jaké míry to je o herectví, alebo jako neříkám, že úplně nutně scénky, nebo jestli si připravujete nějaké scénáře, jestli je to spontánní. To ani nejde, tam to spíš záleží na konkrétní situaci, jo, jak to publikum spolupracuje, když vidím, že prostě tam lidi na mě ukazují, ať jdu pryč, že se bojí, tak jdu pryč. Nemusím za každou cenu na sílu něco udělat. Není to úplně o scénářích právě s tím, že je omezená ta komunikace, takže úplně nějak nejde udělat, aby jsme hráli úplně divadlo. My teda trošku na našich akcích se to snažíme, aby to tak bylo, aspoň uděláme vždycky nějaký začátek mluvený, aby ty lidi měli pocit, že jdou do nějakého příběhu a pak do toho vlítnou ty čerti, ale úplně scénáře úplně nejdou, no. Je to pak spíš o tom chození mezi nimi, nějaký ten kontakt pohladit, plácnout si, vyfotit se. Protože Petře, vy jste teďka řekl něco, co mě hodně zaujalo, a to, že když vidíte, že ty děti se bojí, nebo že prostě vám říkají, ukazují, ať jdete pryč, takže jdete pryč. Protože já často, myslím, že hodně lidí má právě negativní pohled třeba na Krampus nebo na čerty obecně, že jako to ty děti děsí a že je to jako násilný a tak. A vy hrozně hezky ukazujete tu hranici, že prostě když se jim to nelíbí, tak jdete pryč. Tak protože spousta lidí má zažitou tady tu negativní v úvozovkách zkušenost nebo ten předsudek, videa, co kolujou na internetu, právě z toho Rakouska, ale tam do těch průvodů, to jsou třeba průvody, které jsou bez zábran a ty lidi tam jdou vyloženě s tím, že dostanou od toho Krampuse, že když to řeknu blbě, nechají se zřezat, jo, a to souvisí zase s tou tradicí jakoby vyhánění toho zla. Jo, tady v Čechách to lidi tak nevnímají, tady vidí v tom jenom tu agresi ze strany toho čerta. A proto, když vidím, že je tam malý dítě, který brečí, nechce ke mně, tak se seberu, jdu pryč, ale zase na druhou stranu setkávali jsme se s tím xkrát. Dítě má panickou hrůzu, ale rodiče mi ho rvou do náručí za každou cenu, jenom aby měli fotku dítěte s Krampusem. Jo, to za mě je taky špatně. Takže ono, tadyhle ta mince má dvě strany. Takže rodiče naopak takhle často. Kolikrát taky. Vy jste se setkal s podobnýma reakcemi. Určitě, no, to máme asi všichni za sebou, opravdu fakt nějaký rodiče, to dítě se bojí a oni ho za každou cenu chtějí protlačit. Hezčí jsou ty akce, kdy ty děti se nebojí, kdy fakt nám je dávají do ruky a děti jsou rádi, objímají, takže to je jakoby hezký. No. A jak jste teda představili Krampus svým dětem? A to mě tak i napadá, jak se schání kostýmy pro děti. Jestli existují takhle jako vyřezané skutečně masky pro jako dětské velikosti. No tak u
U nás to bylo jednoduchý, protože jak já ty masky vyřezávám, tak všechny moje děti v tom ve své podstatě vyrůstaly, takže ten nejmenší, ten se jich nebál, pro něj to bylo ze začátku strejda bubu, teta bubu, bylo to takový hodně komický a teď vlastně má odchozenou už 9. sezónu. U nás teda syn nějak ho to nechytlo, takže ten se tomu úplně nějak moc neto. Teď se snažím vnoučka, mám taky od Petra masku pro něj malou, takže uvidíme, jestli tam se to půjde dál. Chtěl bych, jakoby samozřejmě, ale uvidíme, nechám to jakoby na něj. Teď vzal si tu masku, samozřejmě vypadá to, že by ho to bavilo, tak uvidíme. Jsi říkal, že dítě už má sebou 9 sezon, kolik za sebou máte sezon vy? Jak dlouho to děláte? A to mě i napadá třeba ta maska, jak dlouho vydrží, jakou má trvanlivost, je to jako z přírodních materiálů, ze dřeva, tak jestli máte ještě nějaké první masky. Pokud se k té masce člověk chová mechanický, nezničí, tak to vydrží desítky let. A jak dlouho? No, my jsme tak nějak začínali asi stejně. V té době tady vzniklo nějakých 5 skupin takových větších, dneska už jich je desítky. 25 jsem koukal minimálně. No, to možná, ale pak jsou i fakt 5 skupinky, takže ono se to pak nasčítá, ale tenkrát nás bylo fakt, většinou to byly větší skupiny, ale bylo nás málo v uvozovkách. Všichni jsme se znali, což i dneska se teda většina z těch lidí zná a nevím, ten rok. To je zhruba 14 let. No, něco takového asi, no. A když takhle potkáte někoho, snažíte se lidi jako do toho, i když jste mimo kostým, snažíte se propagovat ten Krampus. No, já jo, třeba. Zase přiznám, já fakt to mám takový to, minimálně to nosím na tričkách a jakoby přijdu někam, bavíme se, jo, určitě. Já jo, teda, no. Co je na té tradici to hezké tady v tom českém prostředí? Proč byste to doporučil těm lidem? Proč vlastně to jako propagujete, ten Krampus? No já, tak k té propagaci, co jsem chtěl ještě, protože ono to je docela důležitý, protože taky jsme byli trošku ze strany těch lidí obviňovaný s tím, že chceme zavíc nový tradice a porušovat starý a že máme své a to. My samozřejmě naše tradice máme rádi český, respektujeme je. Tohle je prostě přiznaný, je to Krampus, je to tradice z Alp a my vám to tady ukazujeme. Takže my se k tomu fakt stavíme takhle otevřeně, ano, chceme vám to ukázat, jak se to dělá tam, nebo jak to vypadá, tahle tradice, ale určitě bychom nechtěli rušit naše tradice český, že? Prostě to každý má svoje. A... Protože vzhledem k tomu, že tady ta tradice, její kolíbka je v Rakousku a postupně se to ve své podstatě nenásilnou formou rozšířilo do těch ostatních alpských zemí, což znamená i do Čech. Já jsem konkrétně z jižních Čech a v tom příhraničí to bylo pro ty lidi automatický. A když by někdo chtěl obvinovat, že prostě se sem na sílu snažíme protlačit jinou tradici, tak v tom případě proč se tady slaví svatý Valentín, proč tady uznávají Santu Klause, Halloween a další věci. Na všechno podle mě 1 metr. Tak ono se pro ty kritiky nemusí zavádět, že? No jasně, ale tyhle ostatní tradice tu lidi berou automaticky. A takže vy třeba jste s Krampusákama už vyrůstal? Už jako dítě jste je vídal? Ne. U mě byl takovej první impuls moje prostřední dcera, kterou jsme, bylo jí tuším asi 6 let, jsme jí na takovouhle akci vzali. První maska byla gumová, umělej kožich a pak celý příští rok otravovala, že nemá dřevěnou masku, že jí nesvítí oči, tak jsem to zkusil a postupně mi to celý přerostlo přes hlavu, propadla tomu celá rodina, protože všechny 3 děti, manželka, zeď. Kde vás teda můžeme vidět, na jaké další akci, nebo co plánujete? Se spolkem, ať už se spolkem, nebo sami? A takže my máme teda každý, jsme z jiného spolku, společně se teda setkáváme tady v Kadani 14. listopadu, Pekelná brána v Podhradem, krásná akce, jezdí na ní právě i z toho Švýcarska, z Německa, kluci na ní jezdí od začátku, tady Budweis, a takže v Kadani určitě, a jinak pak jezdíme různě po republice a na našich stránkách
jak na jejich, tak na našich se před začátkem sezóny ukáže seznam akcí, kde nás můžete vidět. A K těm vašim maskám, kdyby nějaké diváci nebo divačky měli zájem o koupy, máte i nějaký e-shop nebo dá si koupit? já vyřezávám masky pouze na objednávku a vzhledem k tomu, že řezbařina je moje hobby, takže dělám pouze určitý omezený počet masek ročně a Je to hodně. je to moc. No. Je to hodně a dá se říct, vždycky na celý rok minimálně zabráno. Petře, jak ses dostal vlastně k řezbaření jako takovému? Bylo to od těch krampusáků, nebo to bylo ještě předtím? Jak už jsem říkal, k tomu mě přivedla moje prostřední dcera. Já jsem dřív nikdy nevyřezával, takže jsem v podstatě samouk. A kreslíte třeba, no máte talent? Dřív jsem maloval. Jak to probíhá, samotná ta řezba? Ať jako když už z kusu dřeva, jak vznikne maska, jak dlouho to trvá? Průměrně, zase to nejde takhle říct, tam záleží podle složitosti detailů a spousta aspektů je tam, ale průměrně od té doby, co říznu do špalku, až po finální barvení 40 hodin. Čím se to barví, nebo jak to? Buď jsou dvě možnosti, buď se to barví olejovými barvama, anebo akrylovými. Tohle konkrétně je akryl. A ty rohy se tam vsazují, nebo se tam lepí? Se musí přilepit, přišroubovat a okolo začistit tmelem, aby tam byl plynulý přechod těch rohů. A jak potom vidíte, když je to ještě pod Těma průzorama pod očima. Pod očima jsou průzory dovnitř vyřezaný. Takže to světlo tomu vůbec nevidí. Tam to musí být zevnitř zatemněný, aby to fakt šlo jenom do těch skel ven. Aby se to nevracelo. Aby se to nevracelo. Máte třeba oblíbené dřevo, s kterým pracujete, takhle, když ty Tak masky děláte? hlavně masky se vyřezávaly a vyřezávají z borovice. Buď je to borovice limba, to je vysokohorská borovice, ta nesmolí a spíš obsahuje oleje. A její dostupnější alternativa je borovice vejmutovka. A proč borovice? Je to lehký dřevo, nepraská to. Zkoušel jste to i někdy s nějakým jiným dřevem? Asi jednou nebo dvakrát jsem to zkoušel z lípy, ale lípa praská a za mě to není dobrý dřevo na masku. Já musím ještě Petrovi prozradit, že co já obdivuju, je ta představivost, že prostě někdo si objedná masku, řekne mu nějaký, chtěl bych něco takového a on prostě mu to v té hlavě naskočí a vyřeže to. To je za mě úplně to. To je, ano, můj další otázka, kde berete inspiraci? Jestli si to nejdřív nakreslíte, nebo jestli To ne, ale krampusáky? jelikož vlastně vyřezávám masky na zakázku, tak zákazník už mi dá určitou předlohu, určitý kritéria, jak by to mělo ta maska vypadat, ať se to týká rohů, barev, stylu, takže v tom to mám jakoby jednodušší. Ale potom už máte volnou ruku, dávám předlohu a vy už si můžete realizovat. No trošku asi v téhle době už se bojuje s tou umělou inteligencí, protože už vlastně ty lidi si jsou schopní vytvořit v tom programu, ale pak pro něj to je asi horší, že mu ubírají tu jeho fantazii a chtějí přesně tuhle předlohu. Oni čekají, že maska bude identická, ale vzhledem k tomu, že to dělám ručně, může se stát cokoliv, takže určitý odchylky tam budou a co ze zásady nedělám, jsou kopie už hotových masek, přesný kopie, ať jsou to moje masky nebo masky jiných řezbářů. Dobře, já vám moc děkuju za rozhovor. A kdyby divačky měli zájem, můžete si určitě kontaktovat Petra třeba a přidat se ke krampusákům. A za mě to všechno, já vám děkuju za rozhovor. A diváci, my se zase potkáme příště, pokud jíte dobrou chuť a vám přeji zbytek dne. Mějte se hezky.